Dobrý den, dámy a pánové, dneska tak tady máme klasický Minecraft, jako téměř vždycky, tak se jsem vydával videa bez mikrofonu, doufám, že vám to nevadí. A no, jdeme hrát, děkuju za lajky, pokud to nedává. Díval jsem se bohužel, ale tady. Dobře. Takže nejprve bych dal vybít to šklo a udělal bych si základní jako to. Takže tak to jsem si nemusel nic připravovat. No, my se budeme muset se ještě udělat nějaký slabé. Já chci mít jenom hnedka vám to ukážu, teda hnedka, až to bude prostě postavený. Ten dům bych plánoval ne úplně tady. Tady to není zarovnaný, ale plánoval bych to někde blízko, jenže to je ten problém. Není to teď absolutně zarovnaný. Co to tak možná je, tak to je zvuk zombíky. Takže to je takový problém. Každopádně jdeme stavět. Každopádně budete to mít hotový přesně za 3, 2, 1. Teď. No a tady v té díře budeme vidět teda. No takže. Kdyby to nepochopil, byla to takové sranda. Každopádně si ten strom se zmučila, takže jsem trošku urovnal skálu. Kdybyste si říkali, nejsem fakt ket, který Herobrineový je. Každopádně tak. No. Každopádně jdeme stavit. Já mám jenom masovou slabu. Sice 2 by mohl stačit. V podstatě třeba. Není moc. No nic, ale zkraftíme si ještě tak. Co se natěžuje z toho stromu. Třeba mi to nějaký trošku přidá 50. OK. Ono se to nezdá, jenže tady to jsou tak 3 staky. Ne, tak to je moc malý. Tak cobblestone to jsou 3 staky jenom, to by nepochopil. Tak. Ještě takhle. Ještě o jeden bych to dal. To by mohlo začít. Každopádně. Máme to následovně. Tak. Dobrý. Jdeme dál. Tak. Ne. Stříbni. Díky pejskové. Nakrmím vás za to. Budete mít miminko.
by měl ještě řádku. Tak neskoušme na to. Každopádně dáme se vyspinkat. Tak to jsem tak sledoval. Tady úrovně takhle, aby nám dlouho jsme nemuseli jíst. No a tento stejný sloup, stejně vysoký, stejně tlustý, děláme na tomto místě, kamarádi. Taky jsem ještě zapomněl zmínit, že jsem vzal to sklo z té pece. Takto. Jo, to není až moc daleko od sebe. To dám ještě o jeden blok dál. Když nemám moc toho třeba, tak to potom natěžím. Počkej, mě už ubylo půl hangru, co to je?